Ahoj, já jsem ksro, vítám vás u dalšího videa A u další komentovaného replaye Už mám shitbarnu, ev 4005 005 Skypl jsem, skypl jsem vlastně V podstatě celého chariotíra i tu devítku Protože jsem měl prostě ranec free měl jsem nějak milion 300 a měl jsem ještě všechny ty slevové certifikáty na výzkum To znamená, že do té desítky padlo v úlovkách asi jenom 250 tisíc. A chtěl jsem ten tank mít, protože uh, Prey je hodně dobrý, což se mi taky potvrdilo. Podařilo se mi ho ostovkovat na nějaký hodnotě 3550 něco damage, což je myslím, jako pěkný na mě. Uh, troufám si říct, že možná až trošku OP, když uh, nevím těžko říct. Ten tank je hodně situační, ale když ho hrajete dobře, tak je fakt strašně silný. A já si myslím, že fakt jako ti elitní hráči nebudou mít problém na tom tanku dát třeba 4200 na bitvu, což je jako fakt brutální. Celkově ta linie uh, sedmička je taková nic moc, osmička je nejvíc broken uh, osmička, určitě se můžete těšit na komentovaný replay s Cheriotýrem, právě s osmým týrem z této linie. To je fakt uh, broken tank, na to mají taky hráči šílený staty. Tu devítku jsem nehrál, ale, ale, ale je prej taky hodně dobrá, takže uh, já ji mám vyskoumanou, takže jenom až budu mít víc kreditů, tak si ji koupím a taky s ní určitě. Můžete čekat s tou devítkou nějaký video, protože ji budu stovkovat. A tohle to byla uh, bitva Uh, právě s shitbarnou uh, uh, A takhle, s tím letím strojem, no takhle uh, A snad s žádnou desítkou Snad kromě evbčka, jsem neměl tolik Damageově, dobrých her A s tímhle strojem jsem měl několik sedmi tisícovek Což jsem měl fakt naposledy, jako Já jsem myslím třeba dvě sedmitisícovky v časovém rozmezí, nebo v, bit, v, rozmezí bitev, asi 15 bitev, co jsem mělo naposledy fakt s EVBčkem. Uh, který tank mi sedl tak jako EVBčko a právě tenhle ten. Ale tady u toho tanku to je spíš tím, to je spíš daný fakt tím, že je OP, než že by mi jako hodně sedl, ale sedl mi. takže máme tady replay na mapě Kastilie v desítkovém matchmakingu, pět desítek, dvě devítky na každé straně. Já na tomto tanku vozím, vozím, opravy, ty velký, vozím tady tu věc na rychlejší doměřování a lepší přesnost a věc, která sníží čas mezi nábojem a v zásobníku ze 3 na 21 sekundy. Tahle kombinace je za mě úplně nejlepší, protože vy jste schopný díky té přesnosti trefit, což je u zásobníku hrozně důležitý a strašně rychle doměřovat což je důležitý u tanku, který má na takhle obrovský věži, ten tak je mimochodem nejvyšší z celý hry, není vyššího stroje na výšku. Ta věž má kolem dokola 14 mm, takže fakt trpíte na hečka jak svině. A taky samozřejmě na fokus, protože to je nový tank. Ale tyhle ty dvě věci jsou úplně brutální. A když to používáte správně, tak můžete dokázat něco takového. Za 4,2 sekundy vysypat s za 14 a 18 sekund přebíjíte což je naprosto šílený takže já jsem teďka už v půlce reloadu a ta s tovka tam furt stojí, nebyl to vůbec dobrý hráč a uh, mě nezbývá nic jiného než si ho teďka jenom doklipovat že jedna, tady myslím padl na killshot ještě tak uh, nabiju si zásobník, protože už já teďka nějakou dobu nebudu moc střílet a už se koukám po nějakých jiných tancích který bych mohl najít. Tenhle stroj má alfu 460, zásobník na tři rány, velmi dobrou průbojnost, já mám s kalibrovka má 294 mm na a asi 380 na CR, takže fakt má výbornou pene. Tady ta IS-8, nevím kam střílela, nikam úplně do pryč. takže já jsem tady dal hnedka dvě rány. Padly mi roly, takže už teďka mám, už teďka mám 3000 damage a to, ta hra, bitva v podstatě začala. A opět se trošku přesouvám. Tady se objevila ta šedá dvojka, takže nejedu dál, protože by si mě rozsekal. Vidím, že si trošku zajel, takže já i přesto, že mi dá teďka ránu, tak se chci dostat do této pozice, kam jsem se chtěl celou dobu dostat, protože z této pozice, kde budu teďka operovat já, tak můžete právě trestat tanky, které jsou tady zakempené, nebo který to hrajou na pasivku. Takže tady další zásobník do T57 a doprasete. No 4,5 tisíce, uh, zatím je skóre 2-2 uh, Vidím, že na mě kouká ten grill, to znamená, že já tam nebudu píkovat, zbytečně, dostal bych akorát nasekáno. Uh, naopak zahradu si to hezky na jistotku, takže si v klidu přebiju Tady mezi těma barákama zkusím najít nějakou ránu uh, Tadyhle byla smůla, tu 5-7 jsem cinknul Ale tadyhle jsem ji už dal ránu uh, Ona mě taky, ale dala mi filhéčko to znamená, že mi dala jenom za 130 Takže jsem mi bohužel znovu cinknul, tady byl docela smolík, protože mohla být mrtvá, mým dělem, ale nevadí. Něco mi dalo zezadu, nejspíš to byl, nejspíš to byl ten konvej, který sedí vzadu. A bylo to hečko podle rány, kdybyste se divili, proč mi dal za tak málo, tak to je, že protože ten, na tomhle stroji vozím proti třipnou vložku, která redukuje damage hečkama. A opravdu byl to ten konvej, je tamhle vy, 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 vykempenej. Co je zajímavý, já to pauznu, co je zajímavý, ta devítka a desítka mají úplně stejný HPček. Já tam mám to vybavení na víc HPček, ten konvej to tam má taky, takže prostě devítka a desítka mají stejný HPček. Což je šílený, že ten konvej má tak hrozně moc, má tak obrovský HP pool. Což je jako zajímavý, ale dobře, e, docela se těším, až, až si ho zahraju, určitě to bude taky zajímavý vozítko. Já tady teďka nějak jako nevím co dělat, protože jsem nikoho jako pořádně neviděl a nechci nikam ani moc jet, protože ten konvej má velký DPM, -ko, měl tam malý dělo, to znamená, by mě mohl fakt nasekat. Tady opět zapínám lepší uh, přesnost a, a, a uh, rychlejší interklip a sesekal jsem tady grilla. Uh, mimochodem, je, jestli jste si všimli, povedl se mi dát za nějakých 660, což je já jsem jeden z nejvyšších rolů, co můžu tohleto dělo dát na hečku. Možná se pletu, ale, ale, byla to jako velká rána. E, bitva je pořád tak nějak vyrovnaná, ani to je 4-4, zbývají tři tanky na každé straně. A já jsem teďka zachránil to 121 B, že jsem tady popravil tu šedé dvojku. Takže 6800 damage. E, teďka jsem se měl možná dát nabíjet. A se o, objevilo to prase. To prase z, zapamatujte. Já jsem po tom praseti teďka nešel, protože jsem si říkal, že ho někdo zabije. To prase ještě bude mít s touhletou hrou co dočinění. Řekl jsem si, už mám vysoký damage, tak si zkusím ještě nafarmit něco do toho konveje, který byl skoro Konvej se objevil tady. Já jsem ho cinknul na mantlet, protože konvej má docela tvrdou věž. On mi dal jednu vstupní ránu. Tady mi dá další ránu. Já jsem dal teda taky jednu. A tady Fakt jsem to nečekal. Myslel jsem si, že si v klidu přebiju a nějak to s tím konvejem ještě vyřeším. Ale mě zabilo to prase. Mě prostě odsud. Tady prostě. Tady odsud. A to? A je odsud mě zabilo to prase. Což je fakt pešek, protože kdyby mě nezabilo, tak já jsem si mohl to konvé teoreticky ještě sfarmit. A z té bitvy možná i překoná 8000 hranici bo Což se mi bohužel nepovedlo. Ten konec jsem dost prodal, jako o tom žádná, ale myslím si, že výsledek je pěkný. Tady to 120 je na B teďka umře na toho konveje. Jenom, proč nějak nefunguje replay, nemůžu se volně otáčet, nevím. Každopádně to 120 na B umřelo právě na toho konveje. Ten konvej měl Mko zahrál to pěkně. Uh, ale já jsem dělal Mko taky, uh, myslím si, že je docela pěkný damage. 7305 poškození MK High 2 kg, 1515 base expo, ještě tam bylo nějaký spotting, takže skoro 8000 combined. Uh, fakt jako nádherná bitva. Um, vám můžu ukázat ty statistiky s tím letím tankem, který se mi podařilo dosáhnout. 105 F71 Winrate 3,5 AVG. Um, což je docela špatný na to, co ten tank umí a rozhodně, kdybych prostě fakt nehrál trošku jak idiot, tak tam mám víc, ale, ale úplně super tank. Mám ještě replay, kde jsem dal kolobana a půla, těžko říct, jestli vám ho ukázat, protože to bylo v podstatě, že jsem dorážel tanky na konce, měl jsem asi jenom tisíc. ale mám ještě jednu sedmitisícovou hru, tak kdybyste chtěli vidět ještě jednu sedmitisícovku, tak vám ji asi můžu ukázat. Tak můžete ještě tak napsat do komentářů, jestli byste chtěli vidět ještě jednu sedmitisícovku. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že jste shlídli tohle video. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohnutit lajkem. Dole v popisu tohohle kanálu, tohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde docela teďka často streamuju. Takže v tu dobu, co dokoukáváte tohleto video, pokud ho dokoukáváte v den vydání, to znamená 7.6 po 13. hodině, tak určitě čekujte můj Twitch, protože tam nejspíš nahodím stream s Xerotátou. Tak jo, ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování, mějte se moc pěkně a zatím ahoj.